Nechoďte tam, půjdeme tam zítra. Blázníte, otočil jsem se na něj, je to sotva kilometr odtud. Ital stál, v ruce držel dýmku a vypadal nervózně. Nemůžeme jít přes planinu, řekl nakonec. Slyšel jste někdy o tom, že každé místo, kde se promění magická bytost, má své strážce? Za každou mrtvou duší stojí jedna nemrtvá, která brání její památku. Jen se rozhlédněte. Očima jsme s Caruzem přijeli obzor. Okolo nás stálo několik set nekonečně dlouhých bílých stromů. Měl pravdu. A jak se dostaneme na druhou stranu? Musíme ji obejít, celou planinu, a to je cesta téměř na den. Předřepl si, zapálil si dýmko, dlouze pozoroval červené listí. Jsou to hadi. Stráží je velké a dlouhé mamby, jediné, které ujdou jejich krokům. Caruso i já jsme se posadili vedle Itara a poslouchali. Pardon, jsem se zapomněl škrtnout. Gajan Ambra pokračoval, jsou jediné bytosti, které hadi poslouchají. Rozestoupí se, když jim otřesy země napoví, že přicházejí, a když je viní, zalezou do děr. Víc už neřekl. Rozhodli jsme se přenosovat kousek zpět po cestě, kde jsme nalezli proti větru chráněný převis. Druhý den jsme k večeru dorazili na místo, kde Caruso našel naše ohniště. Byl zde nejlepší a nejširší výhled. Místo bylo posazené o něco výš než celý hřbitov, a tak jsme se nemuseli bát hadů. Čekali jsme 7 dní.